No, chlapi, vzhledem k tomu, že dneska 24.2. Matěj má dneska svátek, 27.2. má narozeniny, bude slavit svých krásných 72 roků a tradice je tradice, jsem rád, že tomu tak zůstalo. I přes nepřízeň okolnosti, že tu máme teďka Tuláka, bývalého Ostravského, doufejme, že nás bude poslouchat stejně jako Matěj, uděláme pro to všecko. Každopádně Matěj v našich srdcích a neplatí pořekadlo, sejde z očí, sejde z myslí. Tady se sejde každý rok a dávám za to ruku do ohně. I kdyby to měla malá pipinka se mnou stát a salutovat, tak vždycky se tu sejdem s dobrýma lidma a tuto tradici zapijem, kterou tady poznesl Igor a jeho taťka. Zimu nebo lehké, se na to dívá, takže na zdraví. Matěju, Lužné, zavřej si válce, nalíbili jsme ti, ale bohužel už si daleko, každopádně čedem, tak si s tebou vypijem. Igi, jenom na tobě. Na počet Matěje si dám. Tak. I u Tuláka. Na Matěja. Na Matěja. Na Matěja. Správně. Tak, vejku. Ať služíš. Doufám, že budeš jezdit na vědnotě. Kamerama Roman Křenek. A jsem rád, že jsme se to sešli, že jsme takovouto tradici vymysleli, protože Igor měl tehdy výborný nápad. A že se tento způsob setkání stal tradici, by mi v životě nenapadlo. A jsem za to strašně rád. A vydrží to jenom srdce, víme to všichni, bohužel je to tak.